navštívíme Peru, kde mezi pobřežím Pacifiku a štíty And můžeme putovat napříč mnoha tisíciletími po stopách Inků i španělských kolonizátorů. Hlavním městem Peru je Lima. Tato 8-milionová metropole na pobřeží byla v 18. století považována za perlu Pacifiku. V historickém centru na náměstí Plaza Mayor se nachází radnice, katedrála, arcibiskupský palác i vládní palác. Původně bylo toto náměstí určeno pro katedrálu a bezpočet zemětřesení způsobilo opakované zřícení katedrály. Dnes si již opět opravenou katedrálu můžeme znovu prohlédnout. Nyní si prohlédneme i arcibiskupský palác, který stojí hned vedle katedrály. Celou jednu stranu hlavního náměstí zabírá vládní palác, kde ve 12 hodin probíhá výměna stráží. Tato paráda probíhá za vydatného policejního dozoru, s kterým se v Peru ale setkáme častěji. V klášteře svatého Dominika našli poslední odpočinek dva peruánští svědci, Santa Rosa a San Martin. Charakteristickým rysem Limy jsou dřevěné balkóny, kterých jsou v Limě 300. Ve dvorech najdeme obchody a obchůdky a poblíž centra se nachází i tato elegantní tržnice a je zde též všudy přítomná policie. Do hlavního náměstí ústí pěší zóna, kde některé budovy se zřejmě inspirovaly Gaudího stavbami v Barceloně. Pěší zóna končí u náměstí svatého Martina, kterého zde připomíná jezdecká socha.
V Limě je známé archeologické muzeum, jehož sbírky obsahují zajímavé doklady historického vývoje Peru od dob prvních sběračů a lovců přes četné kultury, které se na tomto území vystřídaly, až po kulturu Inků a španělskou kolonizaci. Jsou zde ukázky keramiky, šperků i textilií. Marně bychom zde ale hledali poklady Inků, ty španělští dobyvatelé rozstavili a zlato odvezli do Španělska. Za zvláštní pozornost stojí Tellův obelisk a Raimondiova stéla. V Limě mají hustou autobusovou dopravu, ale vyznají se v ní asi jen místní obyvatelé. Miraflores je jednou z moderních čtvrtí Limy. Rozkládá se na útesech nad oceánem. Nacházejí se zde luxusní nákupní centra, banky, vybrané hotely a restaurace. Je zde také dost zeleně, o kterou se město pečlivě stará. Vlny příboje poskytují možnost surfování i další vodní radování. Mozaiky v parku se asi též inspirovaly Gaudího Barcelonou a parkem Gizel. Takto vypadá dostavba kliniky Dobré naděje. Bazar v Limě se všeobecně považuje za nepříliš bezpečné místo, ale já jsem zde nic podezřelého nespozoroval. Takto jsou v Peru označeny stavby, které by měly odolat zemětřesení.